Já úplně cítím, že ten projekt má vlastně obrovské štěstí, protože se na něj nabalovali bezvadní lidi, bez kterých by třeba i to album jsme nedotáhli. A počínaje teda Martinem Kunžákem, který ty písně zaranžoval. Vlastně jemu jsem to svěřila, aby zpracoval toto dílo. A pak jsem ho i požádala podle zkušeností letitých, aby výjimečně v té kapele nehrál, ale dirigoval, protože on má neskutečné kouzlo osobnosti a touch a dokáže opravdu ty hráče strhnout. To je fascinující. A takže do kapely jsme potom místo Martina přizvali Vlastu Bičíka na piano, jinak tam hrají kluci ode mě z kapely, takže Pajkeři, Tomáš Brožek na bicí, Pavel Plánka na perkuse, na basu Martin Lehký, pak tam přijel i Vláďa Kliment si natočit jednu píseň na basu. Nezapomenu samozřejmě i na našeho kytarového mága Péťu Bindera. A ještě se nám podařilo při tom natáčení získat jako hudebního režiséra našeho dlouholetého kolegu, kamaráda, se kterým se známe ze Stardance, který nám zvučí a hudebně režíruje všechny počiny právě při přenosech Stardance. A to je Milan Jílek. Ten si na nás udělal čas a přijel za námi do Hradce, režíroval. Technicky tohle zaštítili a velice dobře profi náš zvukař Martin Valášek a Jirka Topol Novotný. A míchat bude Dušan Neuwer v desku. No a teď jsme ve studiu Davida Solaře, který jednak se autorsky podílel na jedné z písní, na modlitbě, tak se mnou natáčí ty zpěvy a dělá mi vlastně hudební režii, co se týče zpěvů. A dokonce jsem ho zapojila i na jednu vokální záležitost. Zpívá se mnou vokály v jedné písni. No. Ještě dodám jednu důležitou věc, že to, aby jsme vůbec tu desku realizovali, v tom nám pomohla naše Radunka Froňková, manažerka z agentury Nova Art. Takže Raduš, děkujeme.